V únoru 2015 jsme se rozhodli navštívit Ugandu a ještě vykonat kus dobré práce ve prospěch chudých ugandských rodin, a to vše pod dohledem organizace na podporu ugandských sirotků Windy Orphans. Odcestovali jsme postupně ve 3 vlnách, abychom se nakonec všichni sešli na letišti v Entebbe dne 20. února. Výstup z letadla bych přirovnal k vynoření se z hlubin oceánu. První nádech je nezapomenutelný, zvláštní vůně, ve které se mísí kouř, tropické ovoce, vlhký vzduch z Viktorina jezera a spousta neznámých pachů. A samozřejmě jsou tu i komáři. Cesta autem z letiště vás také nenechá v klidu. Musíte si zvyknout na jízdu vlevo a zjišťujete, že zde platí zcela jiná pravidla silničního provozu. Zjednodušeně se dá říci, že přednost má vždy ten větší a platí tady i takzvané psí pravidlo. Čím menší, tím uštěkanější, tedy utroubenější. No a my si potřebujeme vytroubit cestu do Národního parku Windy na jihozápadě Ugandy. První zastavení a občerstvení v podobě kávy, čaje či džusu je na rovníku. Po krátké zastávce v městečku Mbarara přijíždíme na františkánskou misii k sestře Angelice. Procházíme nádherně upravenou a udržovanou zahradou a sestra nás hostí koláčem a výbornou kávou. Potom procházíme šicí dílny, kde se učí 40 mladých slečen a seznamujeme se s chodem tohoto učiliště. Prohlížíme si i nově vybudované ubytování a kuchyni. Všude nás doprovází sestra Angelika. Během jízdy autem vidíme množství mávajících a usmívajících se dětí i dospělých, kteří na nás volají: Halo, Mzungu! Krajina se postupně proměňuje. Z mokřadu přejíždíme do kopců, které jsou stále strmější a údolí čím dál tím hlubší. Přesto je půda maximálně využita k hospodaření a políčka vidíme i na těch nejstrmějších svazích. Převládá svěží zelená, hnědá a červená barva. Míjíme i jezera a v dálce se rysují obrysy sopek přes 4000 metrů vysokých. Cesta se také změnila. Asfaltový povrch postupně přechází do prašné cesty. A máme štěstí, že neprší a nemusíme vytlačovat auto z bahna. Na druhou stranu se tak ale připravujeme o nezapomenutelný zážitek, ale těch nás čeká ještě dost a dost. Nakonec projíždíme deštným pralesem a tím se dostáváme do vesničky Buhoma. Buhoma Community Primary School je soukromá základní škola. Školní docházka na základních školách je v celé Ugandě 7letá a v této škole navíc existují 2 předškolní ročníky. První 4 roky probíhá výuka v domorodém jazyce
Mimochodem v Ugandě jich je okolo 40. Od 5. třídy se vyučuje v úředním jazyce, tedy v angličtině. Tohle je Katry? Já. Tohle a tohle ne. To je jiné. Katariny, Dorwini, Judith, then Gad. Very happy. Umetoka Dorwini, Joy. Aza mshemeremwe. I když je oficiálně základní vzdělání v Ugandě bezplatné, v praxi to vypadá zcela jinak. Děti si musí hradit každý rok náklady na školní uniformy, školní pomůcky a v této soukromé škole i stravu, která je dětem podávána 2krát denně. Sirotci a chudé děti se tak do soukromé školy nemohou dostat a tady se uplatňuje pomoc, kterou zprostředkovává Windy Orphans. Prostřednictvím adoptivních rodičů, kteří hradí poplatky za školu, pomáhá sirotkům a chudým dětem studovat. Aby všechno řádně fungovalo, je třeba pořádat při návštěvách Ugandy jakési třídní schůzky, kde se řeší veškeré problémy, které nastaly od poslední návštěvy. Nejčastěji se jedná o prospěch dětí, ale řeší se i životní problémy a těžkosti. Ubytováváme se v Buhomarest Campu přímo na hranici pralesa. Ubytování ve stanech je celkem komfortní, dokonce máme k dispozici i vlastní sprchu a toaletu. Ale to nejkrásnější, to je výhled a zvuky okolního pralesa. Do školy putujeme pěšky. Z kempu jsou to necelé 3 kilometry. Míjíme místní obchůdky se suvenýry a potkáváme domorodce, většinou s nějakým nákladem. Ve škole vyvolal náš příjezd menší pozdvižení, ale postupně se dětem okoukáváme a vše se vrací do normálního režimu. Předškoláci tráví nejvíce času mimo učebny. Hrají různé hry, honí se, přetlačují, přetahují, tancují, zpívají. Člověk by se na ně vydržel dívat celý den. Kde se v těch útlých tělíčkách bere tolik energie, kdo ví. Starší děti se učí ve třídách, v průměru jich je každé okolo 40. Musí dávat pozor, co pan nebo paní učitelka říká, protože učebnice je většinou jen jedna pro třídu a tu používá většinou učitel. Příbuzní dětí se těší na náš příjezd zejména z důvodu, že nám mohou nabídnout své výrobky, které Windy Orphans vykupuje a následně vozí do ČR a dále nabízí zájemcům. Tentokrát si můžeme vybírat z rozmanitých tvarů a velikostí ošatek z trávy, vyřezávaných goril a podobně. O výkup i prodej se již několik let stará Libuška. Můžeme se spolehnout, že vybere opravdu kvalitní zboží.
Windy Orphans přiváží do Ugandy oblečení a boty, které posílají lidé z celé České republiky. Náklad se rovnoměrně rozdělí mezi všechny účastníky a díky tomu se nám daří ušetřit za dopravu věcí. Ve škole se oblečení rozstřídí a připraví k rozdání dětem tak, aby byli všechny spokojeni. Samotné rozdávání je poměrně zdlouhavý proces, protože děti se snaží vybrat věci praktické, ale zároveň i slušivé. Tentokrát přivážíme dětem od dárců z České republiky i sportovní výbavu na florbal, ringo, fotbal a volejbal. Pája se ujímá úkolu vysvětlit pravidla ringa a florbalu a věnuje se i základnímu tréninku. Nezapomínejme ale, že jsme na hraně tropického deštného pralesa a že zde častěji než kdy jinde prší. A když spustí tropický deštík, je rychle potřeba všechno dosud nerozdané oblečení a boty přenosit do tříd. Za pravidelného bubnování dešťových kapek na plechovou střechu pokračujeme v práci s dětmi uvnitř. I ve výkupu výrobku je třeba pokračovat, protože náš čas na veškeré činnosti je přesně odměřený. Na to 500 nestačí. Windy Orphans přispělo škole na vybudování nových záchodů. Jsou sice suché, ale najdete zde spoustu vychytávek, jako třeba poloautomatické mytí rukou. Možná jsme se mohli prvně zmínit o jídle a pak teprve pokračovat toaletami. Bylo by to přirozenější, ale nakonec je to nekonečný koloběh, tak to nechme takto. Jídlo se vydává 2krát denně a děti dostávají pošo, kukuřičnou kaši, která je na oběd hustá až lepivá s vařenými fazolemi a na svačinu se kaše naředí vodou. Každý den to stejné jídlo a to 7 let stále dokola. Přesto jsou za něj děti vděčné a těší se na něj. Jídlo jedí rukama. Marně byste hledali nádobu na zbytky, sní se vše do posledního sousta. Rozdávání oblečení je zdlouhavý proces, takže to trvá, než se na všechny děti dostane. Aby měli adoptivní rodiče přehled, co se při naší návštěvě děje, snažíme se vše nafotit a následně fotografie uveřejňujeme v profilu každého dítěte na webových stránkách Windy Orphans. Jelikož je v současné době v projektu okolo 200 dětí, musíme si vést pečlivě záznamy, abychom byli později schopni fotografie rozstřídit. Je to poměrně náročná a zdlouhavá práce. Mezitím vyráží skupina dobrovolníků na nákup jídla a potřeb pro děti, které jim hradí jejich adoptivní rodiče jako extra dárek na dobu prázdnin. Nakupovat se jezdí do okolních měst, která jsou vzdálena několik hodin cesty, takže se snažíme maximálně naplnit auta, která máme k dispozici. Náš ugandský spolupracovník Herbert pozval celou naši výpravu k sobě domů na večeři. Můžeme si prohlédnout, jak se svou manželkou a 4 dětmi bydlí. Během pohoštění předává Herbert s Medardem Kateřině ocenění od místní komunity. Posezení je velice příjemné.
Byla by věčná škoda nenavštívit deštný prales, když bydlíme na jeho samém okraji. Sraz máme společně se skupinkami, které vyrážejí na trek za gorilami. Je vidět, že máte-li peníze a zájem, můžete se ke gorilám nechat třeba i odnést. My jdeme po svých a doprovod nám dělají 2 ozbrojení strážci. Hned na začátku procházky jsme poučeni, že nesmíme nic trhat ani nic odhazovat, a jelikož jsme celkem kulturní a přírody milovní lidé, tak vše dodržujeme. Máme štěstí. Narážíme na jednu ze 4 nejstarších rostlin na Zemi. Prales je mimo naši pěšinku téměř nepropustný. Hustý podrost znemožňuje chůzi. My ale tento problém naštěstí řešit nemusíme a držíme se na vyšlapané pěšině. V pralese roste i tropické ovoce. Živí se jim zejména opice, ale i pralesní sloni. Ty ani horské gorily jsme bohužel při naší procházce nepotkali, ale my jíme hnízda goril, která se staví vždy jen na jednu noc. Do třídění školních potřeb jsme zapojili i samotné děti. Je přesně dáno, jaké pomůcky má které dítě v daném ročníku mít. Jsou to opravdu veliké stohy sešitů a spousta tužek a propisek. K rozdávání připravujeme i vánoční dárky a dopisy od adoptivních rodičů. Opět je potřeba vést ke všemu řádnou dokumentaci a udržovat dle možnosti ve všem pořádek. Najde se i chvilka času podrobněji představit dětem jejich adoptivní rodiče. See you, Alena, Maja. Stačí pár slov a hned máme slzy v očích. Akenisho zinsizwa uma siphethelezi obani Konečně jsme se propracovali k rozdávání školních pomůcek. Děti se pod nákladem pěkně prohýbají. Odnést všechny dary a pomůcky domů není jednoduché. Pomoc Mzungu je víc než vítána. A prohlídka domorodého obydlí, na které jste sami přispěli, to si nemůžete nechat ujít. You are highly welcome. Yeah. For you having sponsoring our sister Judith. If it wasn't because of your help, she couldn't be in school. So you are really welcome. We are very extremely
happy as you. Thank you. So I also thank you for the support you lended to the construction of this house. If it wasn't that was your support, it wouldn't be the way it is. Nakoupené jídlo pro děti je potřeba rozvážit. Jonan připravuje fazolé, rýži po 5 kilech, mouka je po 25 a olej v 5litrových kanistrech. Rozdávání jídla se opět dokumentuje pro potřeby organizace i informaci adoptivním rodičům. Děti se v ostrém sluníčku dost špatně fotí, zvláště když mají bílé oblečení nebo stojí u bílého pytle s moukou. Dnes večer jsme pozváni na návštěvu k Medardovi a jeho ženě. Medard je prvním dítětem z našeho programu. V době naší návštěvy ještě studuje poslední semestr medicíny a ve svém volném čase pomáhá organizaci Bring the Orphans. Because if you invite someone and he comes, really, that shows love. So I thank you very much for the love you've showed us. I thank you very much for our grandma. Me, I call her my grandma. But in Nyankore we call is my mother. So my mother-in-law. Při cestě do školy se zastavujeme v místních krámcích. Děti se opět věnují svému přírodnímu tělocviku. Je těžké jen tak stát opodál a nezapojit se. Pája už vycvičila florbalové týmy a pouští se do hry. Možná, že jednou budou bojovat o Pájin pohár. A kdo si netroufá na florbal, může zkusit třeba Ringo. The ring has to be still in this
Vrcholem našeho setkání s dětmi v Bohomě by měla být hostina, kterou jsme se rozhodli pro děti uspořádat. Celý rok jíst jenom kukuřičnou kaši? Ne, to chce malou změnu. Co takhle třeba kozel? Starší děti se chopili práce, vše pěkně odsejpá. Smrděj? Fuj. Kagila kakugamba. Nawe. Kakunani. Akatebo kacu nacyo kirabyo taking up risks baruga turusharira kubigaragara hasi mawe rero olero kuno ya tumende mama mashara. Zatímco se vše chystá na hostinu, přesuneme se na pozemek Windy Orphans. Zde vyroste v blízké době budova, která bude určena dětem na další aktivity. Pozemek je zakoupen, záchody už stojí, projekt budovy už je také na papíře, už chybí pouze peníze na stavbu. A tady to bude jenom zastřešený. A tady už to krásně voní. Vidíme, že z kozla se zužitkuje opravdu všechno. Jája, Pája a Jana se vydávají na ohlídku střední školy v Bohoma. Vítá je sám pan ředitel. Na základce se schyluje k předávání vysvědčení spojeného se schůzkou. Venku sice zase trochu prší, ale to děti nemůže absolutně rozhodit. Vždyť konečně je tady vytoužený kozel a dokonce s limčou. Dětem opravdu chutná a je jim úplně jedno, jestli jí v lavici nebo někde na zemi.
I'm joining you now. We should clap for our visitors for honoring our invitation, okay? Otherwise, we are very happy for everything. I cried, she cried, you cried, but it's nothing else other than love. So this love should keep there until when God says at one day that we leave this world. Otherwise, we wish you a very safe journey back to Czech Republic and say hi to everyone in Czech Republic and say thank you very much. Thank you very much for their wonderful support towards Wind Office. Thank you. Thank you very much. I will talk on behalf of the group. Then we are very touched. Yeah, it was wonderful, and it's a wonderful feeling to see you all together. And we will be back. Okay, so don't worry. We really enjoyed the stay with you. You taking good care of yourself. I hope you enjoyed our late Christmas party. And we will be communicating through Herbert and Mera throughout the year. But I definitely will be back before you finish the school year. Okay? And we would like also, because it was really nice, the performance, and I am very proud of this. So, excuse me, don't bother taking the pictures because there are some more copies of the same at the end. Jana s Radimem se chystají na trek k horským gorilám, tak se k ním s jejich dovolením také připojíme a vychutnejme si blízká setkání s těmito mírumilovnými tvory. Žijí už jen v této oblasti a je jich něco přes 700. Každý, kdo se s nimi chce setkat, musí dodržovat přísná pravidla a nesmí být nemocen, ke gorilám by se neměl přibližovat na víc jak 7 metrů, nesmí se jim dívat do očí a je třeba chovat se potichu a taky vypnout všechny zvuky na kamerách a fotoaparátech. Pokud se gorily rozhodnou prozkoumat vás, tak se skrčte a nebraňte se. Just beating. See baby, there is a baby here now holding the baby. I see the baby on the chest. The baby on the chest. This one lying. That is 1 week old. 1 week. Yeah.
was asking where the gorillas climb. Can you see the one climbing up? And now Malek is climbing up. Otherwise, I'm not chasing you. Náš vyměřený čas pro návštěvu Bohomy pomalu končí. Loučíme se s dětmi a vydáváme se na cestu směr Národní park Queen Elizabeth. Po cestě se ještě zastavujeme na čajové farmě a vykládáme naši školečku Precious, která se přesune na Boda Boda na střední školu. Ten týž den odpoledne vyjíždíme do Národního parku Queen Elizabeth do části Išaša. Tady je možno pozorovat stromové lvy. Nikdo nezná důvod, proč vyhledávají větve stromů. Není to úplně jasné. Zřejmě se tam uklízí před dotěrným hmyzem. Na pláních Išaša pozorujeme antilopy, buvoly, hyeny a u řeky se koupou hroši. Přejíždíme se ubytovat na druhou stranu parku. Brzy ráno vyrážíme do Lodge Mbeya, kde máme zamluvenou loďku pro plavbu po kanálu Kazinga, který je dlouhý asi 40 km a spojuje jezera Georgeovo a Edwardovo. Z loďky, pomalu plovoucí podél břehu, můžeme krásně pozorovat zvířata.
za šimpanzi do rokle Kiambura a musíme být potichu, aby jsme si je nevyplašili. Výlet za šimpanzi do rokle Kiambura se proměňuje na příjemnou procházku roklí. My sice žádného šimpanze nevidíme, ale šimpanzům jistě naše návštěva neuniká a musí to pro ně být nezapomenutelný zážitek. Chystáme se na přesun na východ Ugandy, ale ještě přespáváme jednu noc ve městě Fort Portal. Přejíždíme přes Kampalu pod Mount Elgon, Zázemím pro nás je tentokrát Rosin Camp. Někteří z nás se chystají pokořit Mount Elgon, jiní se oddávají aktivnímu odpočinku. Ve vesnici Trading Center, tam se všechno prodává, lidi v postelách, takže když se škrábete nahoru a za 2 hodiny, když už jste schvácený, tak přijdete a tam je kostela, všichni zpívají a jsou oblečený, jo, takhle. Já, Alena, Jana a Radim se rozhodli pro 3denní výšlap na vrchol Mount Elgon. Počasí jim přeje a tak pomalu stoupají k vrcholu. Po cestě přes domorodá políčka se zastavují v místním kostele, aby se řádně rozhýbali a uvolnili, možná i pomodlili před náročnou cestou. Mount Elgon leží ve výšce 4321 metrů nad mořem a během cesty je možno přenocovat ve 2 kempech. Jeden leží ve výšce okolo 2500 a druhý ve výšce 3500 metrů nad mořem. Čím výš se naši horalé dostávají, tím hůř se jim dýchá a tak využívají četných zastávek k zachycení nádherné krajiny na fotoaparát i kameru. Vrchol byl dobyt a proto naši skupinku čeká rychlý sestup do Budadíry, tedy do nadmořské výšky okolo 1500 metrů, kde bude rychlá, ale zdravá oslava. Mezitím jiní navštěvují místní katolický kostel. Mše se příliš neliší od té naší, až na to, že se pořád zpívá a tancuje. Zajímavostí jistě je i to, že při sbírce odevzdávají peníze zvlášť muži a zvlášť ženy. A kdo nemá peníze, tak daruje třeba slepici. U oltáře se tak během chvíle shromáždí několik domácích zvířat, takže ani místní pes kostelní se zde necítí nevítán.
aweereza emitwalo 10 yavemu kuziika ataddeko omukono ye honorable ataddeko omukono ye Kaamu Mukasa ekisaba twefuge tuwulirize enteekateeka nga bwegenda wakati mu bino byonna tujja kuba tufunteya person kunyu bingidde yaawo mweyongereko ekyengulu tufune ekkubo erigenda okuyisaawo abantu mu nteekateeka gye tulina. Welcome to our cocoa farm. Where we are right now is the biggest single cocoa plantation in Africa, seated on 1 square mile. What I'm holding here is a cocoa pod, which I've just opened. We are the first people in Uganda and probably in East Africa to make chocolate, drinking chocolate, cocoa butter out of this cocoa that we're growing on this farm. How we make chocolate is when the cocoa is ripe, we break the pod like you see here. Then we remove the cocoa beans. These are the cocoa beans. We put them out to ferment for about 7 days. The fermentation helps remove the water and the moisture content. So we also dry it for 7 days. Then we take it to our factory. The reason this is maroon in color, not yellow like this one, because it's a species, it's a type of cocoa. And this one in particular is a young cocoa pod before it's ready for harvest. Chudé děti místních rybářů ještě nikdy neviděli bělocha. A tak setkání s ním a jeho technikou je pro ně obrovským zážitkem. Yes. I'm called Wangaro Rogers. On my left, I'm having my brother called Java Gerard. On my left, I'm having my sister-in-law called Maria Riza. On the other side, I'm having the best friend of me from Czech Republic called Kathy. Yes, you are most welcome to my garden. Thank you. I'm Rogers, a good farmer, organic. I harvest something like 3,000 kilograms, which is equivalent to 3 tons per year. Per year. Per year. And which season is the best? It's in October, September, then November. Those three months. That's where we harvest good and heavy coffee. All right. Yes. And this garden is in which altitude? It's this garden is on the altitude of 1,700 meters above the sea level. Okay. But besides the main season, you also have crop in other months. Yes. We do intercropping. You see, coffee being a perennial crop, we intercrop with annual crops like beans, cowpeas. When we plant beans, those roots from beans, they have what we call root nodules. So root nodules, they fix nitrogen into the soil, hence improving on soil fertility. Yeah. The coffee are now putting flowers. So now after flowering, these are the cherries. They are starting putting the cherries, but the cherries are not yet ripe. Yes, these are ripe cherries. This is the droga. Yeah, it's a droga. Now I'm eating. Which is nice. I like it. You eat the whole thing, even the outside? No.
inside? Just squeeze the juice. Just squeeze the juice and then squeeze out the parchment. Just say it one more, please. I'm having 108 farmers whom I'm going to supply this coffee. This means that in the period of 2 years, we shall be harvesting something like 50 tons of coffee. Because it's estimated one tree, we harvest 5 kilograms. From each tree, 5 kilograms. When you multiply by 100,000 seedlings, these are 100,000 seedlings, the whole of this nursery bed. Během pobytu v Budavíri si nenecháváme ujít možnost navštívit vodopády Sipi. Nemají v tomto období zrovna moc vody, ale i tak je to krásný zážitek vidět vodu, jak padá z výšky 95 metrů a vodní tříšť je příjemným osvěžením v tomto africkém vedru. Přesunuli jsme se o nějaký ten kilometr na sever a přijíždíme do státní základní školy Angole, poblíž Soroty. Uvítání i vzduch jsou opravdu vřelé. Teď vidíme ten obrovský rozdíl mezi soukromou školou v Buhomě a státní školou v Soroty. Děti většinou ani nemají lavice a v jedné třídě jich může být i 200. Podle toho také vypadá úroveň jejich znalostí. Anglicky skoro žádné z nich pořádně neumí, takže v 5. třídě nerozumí výkladu učitele a většinou ročník na poprvé nezvládají. Toto je také největší problém, který řešíme na schůzce s dětmi, jejich opatrovníky i učiteli. Zdravotní péče je tady také na mnohem horší úrovni než v Buhomě, kde dětem zajišťujeme ošetření v soukromé klinice, kterou tam vybudovali američtí misionáři na pomoc pro pygmeje. Tady v Angole je jen malá ordinace. Se závažnějšími případy je třeba navštívit nemocnici v Soroty, což je mnohem nákladnější a náročnější. Okolo Soroty se dobře daří burákům a sezamu. Výkup organizuje Kateřina s Libuškou, ale tam musí společně s Radimem vyrazit na Boda Boda na nákup kos a drůbeže.
Libuška se za mnoho let, kdy navštěvuje Ugandu, dokonale adaptovala na místní prostředí a obchodování s domorodci má v malíčku. Její smlouvání je velký zážitek pro všechny přihlížející, je to takové malé divadlo. Rozdávání věcí dětem už máme nacvičeno ze školy v Bohomě, ale tady je mnohem větší horko, sluníčko spaluje naši kůži a čím dál častěji využíváme stín stromů. Osobní setkání s podporovaným dítětem, ale třeba i s dítětem někoho známého, to je zážitek, který se nedá zprostředkovat. Důležitou věcí, kterou děti dostávají, jsou muskytiéry, které snižují riziko poštípání od komárů šířících malárii. Školní kuchyně je nově vybudována a zatím jí chybí okna a dveře. Návštěvu záchodu odkládáme pokud možno až na tu nejposlednější chvíli. Někteří z nás jsme si však vytrénovali takovýho držáka, že jsme tuto atrakci mohli úplně vynechat. Abychom získali co nejpřesnější informace ze života dětí, navštěvujeme i jejich domovy. Když máme štěstí, potkáváme se tam i s jejich rodinami nebo pečovateli. Fotíme prostředí, ve kterém děti žijí a fotografie opět umístujeme na webové stránky Windy Orphans. Během jednoho dne se nám podaří navštívit tak 5 až 10 rodin. Záleží, v jaké vzdálenosti od školy bydlí. Někdy to bývá i okolo 5 kilometrů. Tak tady vidíte, jak to vypadá v místní klinice. Africké sudičky zřejmě neoplývají příliš velkou fantazií a tak všem africkým dětem nakládají do postýlky to stejné, nadmíru hudebního a rytmického cítění. To my Evropané dostáváme úplně jiné dary, proto se cítíme mnohdy nesví. Příbuzní děti si pro nás jako poděkování připravili improvizované taneční představení a nestačili jsme žasnout.
Poslední tečkou za pobytem v Ugandě pro nás je návštěva údajného pramene Nilu, poblíž města Jinja. K pramenu je potřeba přijet na lodičce, protože vyvěrá na rozhraní řeky Nil a Viktorijina jezera, poblíž malého ostrovku, který se nám stává na chvíli základnou. Tato cesta pro nás tady končí, aby mohla nová cesta zase začít. Poděkování za příjemný pobyt patří Kateřině Anderlové, šéfce Windy Orphans a všem zúčastněným, kteří vytvořili skvělou paru.